Já prdele, do piči. Ale dneska tak si sundej kalhoty, já se tu podívám. Počkej, hele, ty nemoc svítíš, vole. Jo, dobrý, sorry. Šrouby, Ty jsi štípek, ty vypadáš normálně. lehni si, pojď si lehni. Čau, já jsem bohou. Natáhni si. Karel, čus. Je Bingles. Ale to si ráno utřeš, pojď si lehnout. Teď Myslíš natáhni. si, že je to Šup, normální? natáhni si pěkně. Má. No to je krev, no, ty jsi nikdy neviděl krev. Do piči, lehni si. A Natáhni se spij, tady. ty. Jo. Lehni si, jak si Máš si lehni, Když jsi tady spát, tak tam budeš teda spát. Tady spí. Je to fanoušek, ale tak si lehni, ne? Kačenko, já jsem si myslel, že jdeš dát facku tomu. Interhotel, ne? Ale ty mi chápeš, ne? Tak Jo. lehnu Ty a si spím, šel, no tak Tady máš deku, ale máš tady lehni, ne? ty čo hovno mu je a držkuje, ty vole. A jde do hajzlu, ty vole. Budeme si co? Vidíme ráno. A počkej, třetilátko. No a ne. Dá si pohyby, Hovno mu je, a běž. potom Ne, ne. Alebo spadlo, nebo co? Ani Aleš ne, to ne. udělej, no. Já tady S Alešem mám. Aleš je kamarád můj, nebo. Mám ti deku. Počkej, To ještě dopije zbytky, ne? počkej.